4. Nebo. Musím pomoct. Jo. Bacho. Jo, to vidíš. Ty vás. Jdeš? Jo. Počíš, jo. No to zvládnu ještě brzy. Dobře. Teda jo. Než to začne pršet. To pomalu, víš? Adi. Ty do hajzlu. Hele, ty jsi vyšší. No. Pomůžeš mi to dát do klekáju. Jdu kam to chceš dát? Ne, to dám sem. Zatím sem, jo? Dobře, jak chceš. Ty jsi mal pomoct. Ne, ne. No to trošku vyvětrá. Pokud to musím nechat vidět, tak už je o to. Opičku. No, opičku, pěknou. Máš pěknou krabičku. A to možná pro tebe budu párko. Co? Ne, říká, jestli dolní to. Jo, s tou rukou to mělo takhle. A jo, takhle teď pryč. Jo, počkej. Ještě do hajzlu. Měl piču. No, říká, jestli to dal tu ruku, se podívej. Ty to měl na stehy. Ty to měl tak, ty na žíly. Oni tam převedli dvě takovýhle, jo? Jo, jedna byla úplně to. Že ta byla úplně prdělí. Jo, úplně stačí. Tak nevadí, aspoň máme tu madračku, co ve sklepě, ne? Tak jste měli zjít tam tu. Měli jsme ji s vámi. A jo, tam toho je. Že už to je mokrý teďka. To nevadí, to snad ještě dosknu. Museli to vyschnout. Chápeš? Mám nedal to mámě, aby... Pájo! Váro? Jo, tam začíná báročit. Ty jo, to jsme to stihli, Marko. Vypni to. Vypni to. Tak zamkni. Vypni to, nebo ti to vyleči. Tak počkej, jak mi to dej. Ti říkám, vypni to, ti říkám. Jo.